Ahoj mi dětá, mé, mé a já vás tam u dalšího návodu na Guild Wars 2. S tím jak přišel free to play model, tak přišlo i hra moda nových hráčů a poslední dobou vídám ve Fraktalu hodně nováčků, kteří absolutně nemají tušení, co to je Agony a jak se správně mají chodit Fractals of the Mists. Takže tady tom video vám ukážu a nějakým způsobem vysvětlím, jak funguje Agony, Agony Resistance, Infuse a podobně. Takže začneme úplným základem. Co to je Agony? proč tady je, kde je a jak se s tím vypořádat. Agony je negativní condition effect, který můžete potkat ve vyšších fraktálech, teda konkrétně 20 a výše, včetně 20 už, takže pokud chodíte Fractals of the Mists, což určitě jo, protože to je hlavní zábava v PvE, tak pokud chodíte do 20, tak je to ještě pohodě, nemusíte se nic zajímat, ale jakmile jdete 20 a výše, 20 až 100, tak tam už potřebujete nějakou Agony Resistance, abyste se vypořádali s Agony. S Agony se nejčastěji setkáte u bose, protože každý nebo většina útoků bose, když ho zasáhne, tak aplikuje Agony. Případně i ve výjimečných eventech průběhu fraktálu se s ním můžete setkat. A co Agony dělá? Je to nebezpečná prasárna, která nejenže snižuje healing o 50% za stack, ano, tady ta prasárna se i stakuje. tak dle vaší Agony Resistance a výš výšky fraktálu, tak i dává damage, takže tady máte tabulku. Takže pro příklad, že jste ve 40. levelu fraktalu, máte 0 agony Resistance, tak vám to dá za 53% damage za jeden tik. Agony se nedá ničím sundat, je to prostě efekt, který musíte počkat, až vytíká. Dává damage každým tíkem, takže je to každou vteřinu, dalo by se říct. Takže na tom 40. levelu jste za dvě vteřiny mrtví, pokud nemáte žádnou agony Resistance, což je hodně rychlá doba. Kompletně zrušit efekt agony nelze, jde maximálně snížit na 1%, jak můžete vidět z té tabulky. Takže i kdybyste měli kolik chcete agony resistance, tak stejně vám to bude brát po 1%, což už není tak znát, jako když vám potom to týká, třeba za 20, za 30 životů, tak to už ani nepoznáte. Ale jakmile vám to tíkne třeba za 20 nebo 30%, tak to už je docela znatelný. Takže jak z nás vypovídá, tak proti agony se bráníte pomocí agony resistance, a máme tady hned několik druhů, jak získat Agony Resistance. Asi tím nejčastějším způsobem, kterým získáte nejvíc Agony Resistance, je přes Equip a přes Infuse. Abyste mohli si vložit Infuse na proti Agony do Equipu, musíte mít Ascended vybavení. Tím myslím Ascended Armor, Ascended nějakou zbraň, Ascended Accessory, Amulety, popřípadně Backpack a Ringy. Do toho všeho se dá narovat nějaký infuze, který vám pomohou se bránit proti agony. Asi nejvíc matečný pro všechny z hráče, kteří začínají s fraktálami a setkávají se s agony, je, že v průběhu fraktálu vpadají tak, takzvané uh, agony infuze plus jedna. Takže lootuje to poměrně dost často z každé čestky, na konci máte třeba pět kusů nebo čtyři kusy. Takže hodně hráčů si myslí, že to můžou nějakým způsobem využít, navýšit si tím agony, aby se proti tomu mohli bránit, ale to je obrovská chyba, tady ty uh, agony infuze, které dostáváte, tak jsou vám ze začátku prakticky k ničemu, využijete pokud máte infuznutý nebo atunutej uh, ringy, o čemž budu asi mluvit v příštím videu, jak se infuze a atunuje, takže to zatím můžete prodat, není to nějak extra drahý, takže to klidně střelte do TP, ať to máte aspoň nějaký ten silver. Ale hlavně tady máme asi čtyři typy těch infuzí. Ofenzivní, defenzivní, utility a omni, což jsou takový univerzální. Takže ofenzivní ty přidávají pouze jenom nějaký power, precision, případně jsou tady i infuze, ty přidávají Uh, condition damage třeba a agony resistance, nebo power a agony resistance. Takže ty jsou tak hrozně drahý, že to pomalu se to ani nevyplatí. Jako je, je to fajn plus 5 power a třeba plus 5 agony resistance zároveň, ale když to potom stojí 250 kusů uh, passion fruitu a 100 kusů powerful bloodu, tak to není rozhodně fajn. Takže pokud máte volno, máte rezervu přes uh, agony resistance, tak si můžete pořídit za laurely jenom nějaký menší třeba plus 4 power a nalazet to tam, takže to jsou ofenzivní. Potom tady máte defenzivní, ty přidávají zase healing power, toughness, vitality a zase jejich silnější verze, ty přidávají to samý, akorát plus agony resistance. Zase to stojí taky ten 6. šestkový matroš. Pak tady jsou ty speciální utility infuse, ty nepřidávají žádnou agony resistance, ty přidávají pouze magic find, nějak, nějaký boost na karmu, na XP, popřípadně na ghost drop z monster. A pak tady máme takový speciální druh infuzí, který můžete vložit do jakéhokoliv slotu, uh, jestli do ofenzivního nebo do defensivního, je to naprosto jedno. A to hlavně přidává ten Agony Resistance. Asi na tady ty in typy infuzí byste se ze za začátku měli zaměřit. Základní plus 5 Agony Resistance do můžete koupit přímo uvnitř Fractal of the Mists za pár Fractal Reliců a následně si to do gear, ať máte aspoň něco. Potom si ještě můžete pořídit ještě silnější verzi plus 7. Infuse, která je takový upgrade, takže je to opět o něco dražší, ale dá se to. No, taky samozřejmě tady jsou různé vylepšení na Power a Agony Resistance a opět je drahý jako sveňa. Jakmile si zakoupíte nebo vykraftíte tady ty infuze, tak si potom můžete normálně hodit do vybavení, stejně jako kdybyste si dávali nějaké runy nebo podobně. Klasicky se přepisují ty infuze, stejně jako runy. To samé, pokud to hodíte do forčky, že z toho nějakým způsobem upgradeujete část vybavení, tak, opět se všechny upgrady ruší, takže na to si dejte rozhodně pozor, abyste o to náhodou nepřišli. A pokud ještě nemáte ascendit vybavení, ale i tak byste chtěli chodit vyšší fraktaly než je 20, tak máte ještě poslední možnost je, že si vyexpíte první týr masteries v Fractals of the Mist, který se jmenuje Follows Advice a ten vám odemkne merchanta uvnitř fraktalu, kde si můžete koupit hodinový uh, potion na plus 10 Agony Resistance. Není to moc, ale pár levelů s tím rozhodně odehrajete, takže je to taková nouzovka, kdybyste náhodou neměli, nebo by vám chybilo těch pár Agony Resistance. Takže abych to schrnul tak nějak nakonec, Agony nejde nějakým způsobem odebrat, zrušit, nebo vynulovat, nebo si nějak uhnout prostě. Ji dostanete a musíte počkat, až vytíká. Stíže healing, dává obrovský pecky, pokud máte malou Agony Resistance. Agony Resistance zvýšíte pomocí infuzí do Ascenit Equipu, po případně tý potky. A platí pravidlo, že čím vyšší level fraktálu, tak tím vyšší Agony Resistance potřebujete. V příštím videu se ještě podíváme, jak jsem sliboval ten Infuse Equipment, atunování a celkově využití těch Agony Infusions, které vám padají. A nějak zkusím to celkově pokrýt, takže určitě se těšte do příštího dílu. A doufám, že vám tady ten návod nějakým způsobem pomohou pochopit. A pokud byste měli nějaký dotazy, tak se pište do komentářů. No a uvidíme se ve hře třeba v Fractals of the Mist. Ahoj!